přežili atomový výbuch v Hirošimě. Znělo to, jako by vesmír vybuchl. Ale čekala je jen cesta plná bolesti a beznaděje. Všude leželi zranění a umírající. Americký dokumentární film. Návrat do toho, co z naší čtvrti zbylo po náletu, byl jako návštěva cizí země. 8.15. Hirošima. Ve středu ve 20.20 na CS Mystery.